Čau lidi, vítejte u dalšího letního dílu Patrikových pokešů. Ano, v letním dílu děláme co praktiku, co hledáme? Charizarda. A my teďka máme dneska těch 50 volíčků Shining Fates, tady? Že? A tady může být jenom jeden Charizard, že? Takový ten V-maxovej, třpitivej. A musíme ho najít, protože tohle by byl náš 12. Charizard v řadě, tak snad nesmíme si to pokazit, že? Jo. Takže pojďme na to, 50 balíčků je hodně, je to víc než jeden booster box, tyjo, tak tenhle díl bude možná trošku delší. A tady jsou ty malý shiny karty, které chceme. Tady jsou i takový ta zlatá Eternatu, jsou tady zajímaví třeba trenéři, ale my jdeme jenom po Charizardovi. První Včko, Cinderlave. Dej do folie. Tak, a tady je to otočený. Hele, Floucl, tady bude ten náš, víš co budeme hrát? Budeme hrát Morpeko proti Trapinchovi, jo? První vej, tvůj oblíbený Morpeko. A já mám takového tady oblíbenýho a to je... Rillaboom Holo. Normální. Takže pojedeme soutěž Morpeko proti Trapinchovi. Kdo vyhraje? To jsou Pokémoni, který my nemáme rádi. Další kód. My chceme ty... Včko nějakou. Chceme ještě tu shiny kartu. Luxio, trenér... Ajajaj. Hele, tvůj Morpeko, ale to je jinej. Tvůj Morpeko se dostává do finále. Kakne a tady je Ditové. Je tady Včko. Paťák je dneska slabý, má slabý ruce. Neumí to otřírat. A my si nesmíme pokazit tu naši sérii, kterou jsme teďka zahájili. Takže Horsí, Kaknea, Šink. A první Trapinch. A Boss Order. Tady nic nebylo, ty jo. A Energetika, Gym Training, Floatsel, Trenér, Kufan, Snow. A další Trapinch. Dva. Nicknit. První shiny karta. A pozor. Rainbow VMAX. Takže už konečně, už se nám to začíná trošku rozjíždět. Ten start byl trošku takový pomalej. Tady máme dvě krásný Alcremie VMAX Rainbow. A ten T-Fool, já nevím, co čte, první malá shiny karta. Tak. A... Trenér. Další Morpeko, sakra. Horsi. Jej, to tady je. Amazing karta. A ještě je tam Včko Cramorant. A to jsou zase krásný, ty dvě karty v jednom balíčku. Tady můžou být ty amazing karty, jak shiny karty, amazing karty a klasický Včko. Takže pěkně, rozjíždí se to, Paťo, tak pojďme, drž tempo, ať nám teďka padne ten Charizard. Tam můžou být dva Charizardi a pak máme ještě Vivid Voltage, kde jsou taky dva Charizardi a hlavně je tam ten náš Pikachu Rainbow, že jo. Takže jdeme. Další, Cramorant, Detrix, Eevíčko, Janma, Kufan, Grookey, Nicknit a... jenom Indeed nebo Indeed Holo. Takže pojďme, já to budu zrychlovat. Zase ten, ježíš, další Morpeko. Tyjo, to není možný, já jsem zvědavý, kolik těch Morpeků tady bude. Tady nic nebylo, co je? Ještě uvidíme, že bychom si jeden nechali do zálohy. Tady ta, ježišmara, další Morpeko, to není možný, tyjo. Další Morpeko. Podívej se, co je. Takže takhle VMAX už přišla i VMAXka a my potřebujeme ale to Charizarda VMAX. To není možný, aby jsme tady na 50 balíčcích
nechytli toho Charizarda před tím dalším morpeku. Yeah. Koffing, Kuruki a další Vmaxka. Oh. Pojďme to, Crobat Vmax, ten je taky pěkný. Ale pojďme, máme Paťo, to je další Vmaxka a ten Charizard je Vmax. Tak my potřebujeme si vzít toho Charizardíka. Opět je tady náš oblíbenec Morpeko. Tyhle, to není možný, kolikrát to zvířátko tam je. Další trapinč a nic. Normálně nic. Normálně trefit tohohle. Tady jsou ty pokémony, které se docela hodně často teda opakujou. Kakna, Horsi, Ufančutl, Janma a Celebi a nic. Jo, Vmaxovej. A leskej, hej, to není možný, Cramorant je tam taky jako furt, že jo. Ale trapinč, typu, že tady se objeví za chvilku Morpeko, ne, jasně, dívej, Morpeko, a po druhé Morpeko, a zase tam není. Že by ohnivá energie značí, že tam bude určitě, já bych to viděl na Morpeka, jako vždy. Ne, je tam trapinč, aby to se neviděli, a zase nic. Kde? Shining Fates, kde je to docela jakoby populární série, že by bylo takhle dlouho teda mrtvo, není možný, žádná, zase trapinč oblíbené, že jo, trapinč to srovnává a tady jenom DC do I, holo. A já bych rád nějakou pořádnou kartu, tu zlatou, a pak chci samozřejmě Morpeka, že jo, že se neudělí. A ještě samozřejmě trapinč, ne, a zase nic. Štěstí v předchozích dílech. A Koffing, jasně, Morpeko, proč ne? Morpeko. Tady je ten Daito, ale shiny Véčko. Tohle je docela pěkná karta teda. Shiny Véčko. To je podle mě ten full art, hele. Shiny full art, protože... Takže pojďme. Už to začíná stoupat, tak já bych rád, aby nám tam padla nějaká... Jasně, Morpeko. A nic, Vulcanion. To jo, ani ne holo. Předchozí měsíc a... Teď natáčíme nejhorší epizodu ever. Trapinč, jasně. A zase nic. Protože zatím teda nic moc, nebo padla, samozřejmě něco padlo, ale já bych očekával trošičku lepší. Tady je další malá shiny karta. A už tam nic není, takže máme Čuleta v shiny. A těch karet bych očekával víc, protože těch malých shiny karet je tady fakt spousta. Jestli to nezachrání ta druhá polovina, tak nevím. Rotom, já musím říct, že tady se teda opakují ty pokémoni furt dokola, úplně furt ty stejný. Tady není... Rudu, zase v poslední karta nic, ale je tady Rukidi, zase malá shiny karta, to ještě nemáme. Takže to takhle, aspoň je v každém balíčku, tato malinká shiny karta. Jak jsem to počítal, tak budeme, tam jich bylo víc. Já už si myslím, že teď jsme v polovině. Tak pojďme, snad ta druhá polovina. Bude teda lepší, protože musím říct, že v tuto chvíli tam moc toho není a tady zase nic. Ale vůbec. Ciku, Patrik asi dneska křičet nebude. Nebo doufám, že bude křičet aspoň jedenkrát. Nám stačí, když zakřičí jedenkrát, že jo? Já se jasně, Morpeko. Ale zase ten vulkan, jo. Dívej, tady je další malá shiny karta aspoň. No, kolik shiny karet tak budeme mít? No však to je dobře, aspoň máme ty malé shiny karty, protože ty chceme pozbírat taky všechny. Tak. Protože ty jo... Zatím je to dneska hodně drsný. Jasně, Morpeko. Ještě nám padnou aspoň 4 karty a nakonec si dám... Asi nic, poslední karta nic, ale je tady další shiny karta. Rotom, tyjo, to nemáme. Paťáku, tak pojďme už, aby se to trošičku zlepšilo, protože to není možný, že bychom tady
nenašli toho našeho Marpeka, jasně. Marpeka nejde vždycky. A já chci Charizarda! Nic. Dalo 11 Charizardů, že? Celkově. Tak jsme takový teďka rozmazlení a když nám padají jako dobrý karty samozřejmě, já, trapíč, tak my ale jsme se dneska rozhodli... Ale velká, Bčko shiny. Ty jsou pěkný tady ty velký Bčka shiny, jsou moc pěkný karty, se mi líbí. Konci. Co? Přijde ke konci? Když na konci máme ty Charizardy. To nám nemůžeš nechat udělat. Jasně, Morpeku. A nic. Ten se leví na konci, mě taky štaj. Tak a teďka... Pak jo, uděláme čáry máry a je tam Charizard. Já tady musím říct, že mě se třeba... Jasně, trapinč. Mně se tady ty karty moc nelíbí, protože tady nic není. Žádný Charizard. Tyjo, tady nejsou vůbec pěkný obrázky. Mně se to teda vůbec jako nelíbí, jasně. Trapinč. Jan má manafy a nic. Další balíček, já to zrychlím, protože tady jsou furt ty stejný. Já musím říct, že se to fakt jako opakuje úplně dramatický Morpeko, jasně. Další amazing karta. Aspoň něco, aspoň nám padají ty amazing a shiny karty. Aspoň máme něco do sbírky, doplníme sbírku. A jasně, Morpeko. Eevee, ten je tady taky tisíckrát a nic. Dvěma třetinama balíčku a zatím je to teda totální katastrofa. Ale jasně, Morpeko. A zase nic. Série, protože já jsem čekal, že aspoň budou v každém balíčku padat ty nějaký ty malý shiny karty, no velký shiny karty. A zatím... Konečně, tady je zase ta Léčko, ale shiny BB. Aspoň takovýhle, ať padají v každém ty malý, ať padají klidně takovýhle malý, anebo velký shiny karty, že jo? Tam vidím něco černého. Tak pojďme, Vmaxový Charizard. Charizard, teď. Tam vidím něco černého. Charizarde, pojď k tatínkovi. Pojď, Charizarde. Já na tebe čekám. Jasně, Morpeko. A? Krobat, Léčko, jenom. Tak, vždycky je tam kramorant na začátku, tak vždycky v tom balíčku je prd. Je tam trapinč a pak nic, říkám. Když je na začátku, takže uděláme pravidlo. Když je na začátku kramorant, tak je v balíčku úplný prd. V životě. Shining Face je na prd. Ano. Jama, Snoom, Kufant a zase nic. Jdu hodně naštvaný, ale zase to bude rychlej díl. Já to vystříhám, jasně, Morpeko. Já to vystříhám a zase nic. Ošetříme hlas. Patrik nemohl milé mluvit pomaly, že? Takže... Víš, že jsi to otevřel, fakr. Dvě karty, ale ty mi zrovna obědu máme. Jak ten Teowulf holo, tak ten Indie Dvčko shiny. Charizard nikde. Furt ty stejný Pokémoni. Pro mě škaredí docela. Musím říct, že se mi ta série vůbec nelíbí. Amazing Charizard. Alkorát, hele, Kramorant, takže jak když je tam Kramorant, tak v tom balíčku nic není, dívej se. Je tam ta zlatá karta, Eternatus. To je ten Včkovej, ještě tam je podle mě ten Vmaxovej. Ten je ještě drahší, ale tohle je úplně opravdu pěkná karta.
A trošku ten centering není ono, to bude desítka. Konečně už nebude zakřičet. Ale je tam krásná, teda musím říct, že fakt je. Tyjo, hele, ona má úplně strašně zvláštní ten povrch. Tak má hodně krásný povrch. Hodně krásný povrch teda. Pár, tak hele, máme posledních sedm, ale zase tam kramorant, takže kramorant znamená jasně trapinč a nic. A v něm sedm, a zase je tam kramorant, takže kramorant nás nebaví, protože kramorant nikdy nepřinese jenom torkřitivé mapšení. Takže jako hele další, já musím říct další jako super karta. Asi kramorant, sakryš. Je tam nebude. Je tam orpeklo samozřejmě. Nic tam nebude, že tam kramorant, tak tam v tom balíčku nic není. Jak jsme vyhlásili hand na toho Charizarda, tak prostě ale jednou každá série prostě skončí a budeme muset začít znovu. Tady je ten Farfetch'er Shiny další. Další Shiny kartička. Třeba v Evolutionech. Ne, necháme si naše štěstí na Charizarda v Evolutionech. Jasně, Morpeko. Tady další Torxity Shiny. A ještě k tomu je holokarta. Ale tady je další Včko. To je ta full artová karta, jasně. Torxity Včko, hezky. Tam, kolik jich tam bude? Akorát, zase je tam kramorant. Já vyberu toho Charizarda. Tady nic nebylo. Dostaneme to zadu, co? Myslíš, že to je, myslíš, že to je karta, ve které je Charizard? Mm. Čekej. Tak pojďme. Pojď, Charizarde. Tak se vyberu. Tatínkovi, čekám na tebe tady. Toho ještě nemáme. Tady je další full artová shiny karta. Ty vole. Takže tohle má být Charizard. Morpeko. Tady je ten Torxity malý shiny. Toho nemáme ještě. Já musím říct, že tady se rozdělí teda ty pěkný shiny karty, které jsem čekal. Já vybírám si tady tohle. OK, tak otevři. Poslední dva, jasně, trapinč. Že by tam mohl být Morpeko, ne? Jasně, dívej, Morpeko. Ježíš, tam je Kramorant Reverse Holo. Víš, co znamená Kramorant, že tam nic není. No. Poslední čtyři karty. Aspoň Blastoise nebo Venusaur. To tady není v tomhle, tady v tom to tady není. Tady je jenom Rotom, Eldegoss, Tropius, Rowlet, zase Trapinch, Snoom, Grookey, Sprinarad a nic. Bohužel, série Charizardů dnešním dnem skončila. Charizarda jsme nenašli. Ani v 50 balíčcích. Ale za to jsme našli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 trapinčů. Ty nás fakt potrápili. A Morpeku, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26! Takže v 50% byl Morpeko. Já, Morpeko vyhrál! Tak, když uděláme přehlídku těch nejlepších karet, my jsme sice trošku smutní, že jsme našli toho Charizarda, ale z 50 balíčků jsme našli 25 dobrých karet, takže jsou tady nějaký Včka, Kramorant, je, za ním byl ještě
Krobat, Ditto, pak byly tady ty tři Amazing karty, pak jsme měli VMAXka jednu Rainbow kartu a teď tady byly ty naše malinký shiny kartičky, těch bylo docela dost, čekal jsem to. Thatcher a teďka bylo dobrý, že máme Torx City v malým shiny, Torx City shiny Včko, Torx City full artový shiny Včko, Indeedee, Ditto, to je ten Ditto, to číst nebudu, Rillaboom, Indeedee a jedna zlatá karta Eternatus V. To znamená, jakoby bylo to dobré otvírání. 25 karet je asi úspěch, to je 50%. Ale nebyl tam ten Charizard, co? Takže příště budeme otvírat nejspíš Champions Path nebo Vivid Voltage. Zkusíme, tam jsou obou dva Charizardi, tak je musíme zkusit najít. A nebo uděláme možná Evolution, jeden balíček, co? Kdyby jsme otevřeli, co? Že jsme udělali odpočinek, proložíme to, že dáme jeden díl Evolution. Ale uděláme to tak, máme jich pět. Tak uděláme, že otevřeme příště jeden Evolution. Protože ten jeden si necháme schovaný. A pak uděláme nakonec velký díl, kde budeme otevírat tři Evolution boostery najednou. Tak. Takhle hunt na Charizarda pokračuje, budeme pokračovat v létě dalšíma sériema a snad se nám podaří najít, bohužel, Charizarda, že z Shining Fates nemáme. Jo. Tak se mějte a uvidíme se za týden.